Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a u dalšího dílu průvodce vapingem pro začátečníky. Dneska si probereme škodlivost vapingu. Kompletně všechno o škodlivosti vapingu, dáme si i menší porovnání třeba s IQOSem a s klasickou cigaretou, ale dnešek je důležitý tím, že nebudu o tom mluvit já. Já budu pouze pokládat otázky a doktorka Králíková vám bude odpovídat. Hnedka na začátek řeknu, že se nejedná o aktuální rozhovor z roku 2022, ale je to 2,5 roku starý rozhovor, který i na dnešní dobu by byl aktuální. Takže já vám teď pustím ten záznam toho rozhovoru a po rozhovoru vám vysvětlím, proč se dneska díváte na tohle video a dám vám k tomu veškerý info, jak to vzniklo. Takže jdeme na to. Králíková, tak... Libido, dobrý den. Tak já už natáčím, takže jenom ano. Jestli souhlasíte s tím, že budete normálně na YouTube. Jasně. Tak já vás jenom poprosím, jestli se můžete mým divákům představit. Jmenuji se Eva Králíková, působím jako učitel na první lékařské fakultě, jsem profesorem medicíny a jako lékař působím v Centru pro závislé na tabáku na 3. interní klinice Všeobecné fakultní nemocnice a první lékařské fakulty na Karlově náměstí. Super, děkuji moc, jste moc hodná. Já mám tady na vás asi 8 otázek, vezmu to rychle, abych vás nezdržoval. Jsem s nimi. Takže, co si myslíte o kauze v Americe o zabíjení elektronickou cigaretou? O tom si nemyslím nic, protože to nesouvisí s elektronickými cigaretami. Elektronické cigarety jsou výrobky, kde je tekutina na bázi čistého nikotinu v roztoku a v podstatě ve vodě rozpustná, vodě rozpustný roztok nebo v bázi alkoholu, ale nikoliv olej. A to, co se stalo ve Spojených státech, tak zhruba 90% z těch 2500 lidí, kteří ke dnešnímu dni teda jsou postiženi tím poškozením plic, je tam už přes 50 úmrtí, tak 90% z nich udává, že vapovali, čili vdechovali výpary zahřívaných olejnatých látek, olejů, které obsahovaly většinou THC nebo nějaké jiné výtažky z marihuany. No a vapování je širší pojem než elektronická cigareta. Vapování zahrnuje v zásadě vdechování výparů čehokoliv, co zahřejete. No a když se ptali i toho zbytku, těch, co neuváděli vapování těchto olejů z THC, tak se ukázalo, že většina asi také vapovala, ne-li všichni, a někde už to nepůjde zpětně zjistit, protože to dlouho, ale pravděpodobně část se možná bála to říct, protože je to v některých státech ilegální, ale hlavně často to vůbec nevěděli, protože byli někde na party, někdo jim něco nabídl, kamarád, rodina, nebo si koupili z nějakého nejasného zdroje na internetu, čili nevěděli o tom, že vlastně vapují olej s zejména acetátem vitaminu E. Ten acetát tokoferolu, vitaminu E, je látka, která se dává do těch olejů jako zahušťovadlo. A ta má teda potenciál poškodit plíce. Není to asi jediná látka, která je tady v této epidemii, hraje roli, ale určitě nějaký podíl na těch poškozených plicích má. Ale to se v elektronických cigaretách jako takových rozhodně nevyskytuje. Takže tím pádem se, pokud lidi budou používat certifikovaný náplně do elektronických cigaret, který máme normálně na trhu, tak by se nic takového stát nemělo. Přesně tak, jak to říkáte. My máme direktivu z roku 2016, která stanoví nějakou koncentraci a vůbec pravidla pro elektronické cigarety. Například tam nemůže být ten acetát vitaminu E, čili pokud je to takovýto oficiální zdroj, tak to tam být nemůže. A doporučení teda zní nevapovat oleje, nevapovat nejasné směsi a ty klasické certifikované elektronické cigarety nijak neupravovat a nedávat do nich něco, co tam nepatří a používat je vždycky v souladu s návodem výrobce. Přesně tak. Děkuji moc, že jste mě tohle objasnila, no spíš ne mě, já o tom mám už docela dost informací, ale všem mým divákům. A na to bych navázal se škodlivostí elektronické cigarety. Co škodí v náplni v klasické elektronické cigaretě? Protože víme, že tam je propylenglykol, glycerol a jedinou asi škodlivou složkou bych tam nazval nikotin.
No, elektronické cigarety rozhodně nejsou neškodné, to v žádném případě. Cokoliv jiného než čistý vzduch určitě nějaké riziko znamená. Takže vdechujete-li cokoliv jiného než čistý vzduch, tak už nějaké riziko podstupujete. Ale v elektronických cigaretách, oni jsou na trhu asi 13 let, takže je pravda, že nemáme dlouhodobé studie. Nicméně můžeme měřit to, co vdechují konzumenti elektronických cigaret a co vdechují kuřáci, a můžeme to porovnávat. A taky můžeme měřit nějaké biomarkery, čili nějaké látky v těle, které signalizují nějaké toxické poškození. No a když se tohle udělá, tak ve Velké Británii to mají velmi detailně prozkoumáno. No a vychází z toho pořád stejně už několik let, že teda nejméně o 95% méně těch rizikových látek je v tom, co se vdechuje z elektronických cigaret v porovnání s cigaretou. Znova říkám, nechci říct, že jsou zdravější, zdravé, ano, neškodné, to v žádném případě. Ale pokud je alternativou cigareta, tak je to riziko o nějakých minimálně 95% menší. A na to navazovala právě moje další otázka, na kterou vy jste skoro odpověděla. Když bych chtěl mít závislost, když to řeknu to takhle blbě, doporučila byste mě radši cigaretu a nebo elektronickou cigaretu? Samozřejmě je lepší nekouřit nic, ale mě jde o tu škodlivost, o které jste teďka mluvila, jestli klasická cigareta a nebo elektronická cigareta. Myslíte míru rizika? Míru no, rizika. Tak samozřejmě nejlepší je žádná závislost, to je bez debaty, ale ty elektronické cigarety rozhodně nejsou teda myšleny pro nekuřáky nebo pro lidi, kteří žádnou závislost nemají, ani pro děti. Tak tam ano, na to se shodujeme. Nejsou. Ale pokud ten člověk nedokázal přestat kouřit s klasickou léčbou, čili nějaká intervence a léky závislosti na tabáku, no tak je pro něj menší riziko, když bude pokračovat v užívání nikotinu formou elektronické cigarety, to určitě. Takže byste určitě doporučoval kuřákovi, který chce přestat kouřit, tak přejít na elektronickou cigaretu, že by to pro něho mohlo být jednodušší a no, jako na prvním místě ne, na prvním místě je určitě intervence a léky. Ano. Ale to je určitě nejméně rizikové. Ale nemusí se to všem podařit. A pokud je problém přestat s tou intervencí a s těmi prokazatelně účinnými léky, jako je třeba varenikry nebo nikotin v prodejní v lékárně, no tak pak je ta elektronická cigareta pro někoho řešením. Zejména jsou to třeba psychiatričtí pacienti, kteří mají trochu komplikovanější situaci. Jasně. A ještě mám takový jeden dotaz o IQOSu. Porovnání IQOSu a elektronické cigarety, protože hodně kuřáků přešlo právě na IQOS, což já si myslím, že si moc jako nepomohli od klasické cigarety, tak jak vy to vidíte, IQOS, tady ten tabák, pro mě to je jenom jakože nafouknutá bublina, jak prodávat dál cigarety. No, asi máte pravdu, jako moc si nepomohli, to je pravda, ale trochu asi ano, ale ty přípravky nahřívaného tabáku, ať je to ten, co jmenujete, nebo nějaký jiný, to už jsou přípravky na bázi tabáku, nikoli čistého nikotinu, jako elektronická cigareta. Takže v tom je velký rozdíl a už je tam těch toxických látek mnohem víc, ale pořád jich tam je většinou méně než cigarety, i když některých je tam zase víc než v cigaretě. Ale celkově to riziko asi trochu menší. A navíc teda zejména tyto značky způsobují pravděpodobně velmi silnou závislost. Máme řadu pacientů, kteří na to přešli z cigaret a říkají, že mají větší problém zbavit se toho nahřívaného tabáku než cigarety. Jinak ten proces, který tam probíhá, je zahřátí na nějakých asi 350 stupňů, čili před nebo pod teplotou 400 stupňů, kdyby začalo hoření. A já jsem se ptala hasičů, co to je tedy za proces, protože jakési čmoutíky to produkuje. No a oni mě poučili, že se jedná o tlení, takže s radostí používám výraz tlení a jo. Asi pojď si zatlejt, si moc nehodí do reklamy, ale je to teda tlení, takže ti, co tlejí, tak no ono to tak zapáchá, jak kdyby tam právě něco umřelo. No, já jsem velkým odpůrcem tady těch nahřívaných tabáků, proto jsem říkal, že radši nic. Ale každopádně já vám strašně moc děkuju za váš čas. Z mých otázek to bude všechno. Já si myslím, že to mým divákům bude stačit. Mějte se hezký svátky a děkuju moc. Naschle. Doufám, že se vám rozhovor líbil. A já vám trošičku řeknu, já vám vysvětlím, proč jste se na něho dneska dívali, protože někteří už ho viděli.
Vidělo ho minimálně 20 000 lidí a proč se na něho díváte dnes? Já doufám, že to nikoho falešně nenalákalo, tohle video, že by viděl aktuální rozhovor. Ale jdeme na to vysvětlení. Já jsem před 2 rokama, 2,5 roku zpátky, jsem si řekl, že do svého průvodce chci mít info o škodlivosti, ale chci to mít udělaný tak, aby to nevypadalo, že já se snažím nějakým způsobem propagovat. Samozřejmě já jsem recenzent, nepovažuji se za youtubera, jsem recenzent elektronických cigaret a veškerého příslušenství, občas i za vlogu, ale řekl jsem si, že tady chci být trošku novinářem a oslovil jsem doktorku Králíkovou. Původně jsem za ní chtěl jet, ale pak jsem si řekl, Martin, jsi trošku línej, i když by to vypadalo super, zkusíš ji zavolat. Napsal jsem jí e-mail, ona mi okamžitě v zápětí odepsala, že souhlasí s rozhovorem a že má teď čas, že teď hned uděláme ten rozhovor. Já jsem nebyl úplně připravený na ten rozhovor, takže jsem během 3 minut jsem si napsal takový malý muster toho, na co se chci zeptat a hned jsem mi zavolal, což jste viděli v tomhle rozhovoru, v tom krátkém videu, kde jsem se zeptal na všechno, co mě napadlo v té dané chvíli. Jestli bych teďka položil ještě jinačí otázky, nepoložil. Aktuálně se nedělo nic, co bych potřeboval s ní řešit. Ano, možná bych se teďka zeptal, jestli ví, že trend prostě mezi mladýma jsou elfbary a jednorázovky, ale samozřejmě by mě řekla to, co jste se dozvěděli během toho rozhovoru, prostě vaping není pro mladiství, je to špatný a tak dále, takže bychom se nedozvěděli nic nového. A já jsem ji aktuálně nevolal skrz to, že jsem si řekl, že přece jenom je to zaměstnaný člověk a je zbytečný dělat jeden rozhovor dvakrát. Takže třeba za 5 let, pokud bude v oboru, jo, já úplně nevím teďka, kolik je upřímně, ale pokud bude v oboru, já budu natáčet recenze, klidně s ní natočím nový rozhovor, znova ji třeba zavolám. Ale aktuálně si myslím, že bohatě stačí tohle. Proč jsem vám to senka dal? Já jsem tohle video natáčel, měl jsem z něho obrovskou radost, protože bylo hodně šířený, mělo velice slušnou sledovanost opravdu během chvilky a vzhledem k tomu, že jsem na YouTube mazal všechny videa, tak jsem o tohle video přišel. Ale nepřišel jsem o něm, že by neexistovalo, ale nahrál jsem ho na Odyssey a tam zapadlo mezi dalších 1000 videí, takže už prostě nebylo aktuální. I když myslím, že Vaporism ho má na webu, tak i přesto jsem si řekl, že vám ho senka dám do průvodce, dám ho jako jeden z prvních dílů, což je tady skoro hnedka na začátku a myslím si, že pomůže hodně začátečníkům a různým pochybovačům, protože tohle video, tenhle rozhovor si myslím, že může zavřít ústa všem pochybovačům, kteří řeknou, že vaping je škodlivější, že ve vapingu, v elektronické cigaretě je to. Tady máte názor odborníka, názor doktora, nemáte názor recenzenta, nemáte názor nějakého youtubera, máte názor doktora, odborníka na odvykání nikotinu. Jo? Napište si do Google její jméno a myslím si, že to mluví za vše. Opravdu je to rozhovor s odborníkem a zavře každému hubu. Jo, když vám bude někdo něco tvrdit, podívej se na tohle video. Takže to je celý story, celý příběh. Já tohle video nechci natahovat, nechci, aby byl zbytečně tenhle díl dlouhej, protože už stačí jenom ten rozhovor a nemusí být natažený tady na hodinu skrz to, že vám to vysvětluji. Chtěl jsem, abyste viděli, proč jsem na tohle video. Nejedná se o žádný clickbait. Jo, kdo by si mohl myslet, že jsem vám nastrčil starý video v roce 2022, ale přece jenom celý seriál přetáčím a tohle jsem nechtěl znova natáčet, že bych ji znova volal a znova ji obtěžoval. Takže doufám, že jste to pochopili. Kdo tohle video už jednou viděl, tak samozřejmě může být rád, že to může vidět znova a kdo ho neviděl, tak si myslím, že by mohlo pomoct. Takže budu moc rád za sdílení tohohle videa všem začátečníkům a pochybovačům a samozřejmě budu rád, když budete odbírat můj kanál a pokud byste chtěli podpořit můj kanál, podpořit to, co dělám, tak můžete tady nahoře na Patreonu. Mějte se a u dalšího videa zdarec.